Taková free, ne, prostě holka, co křičí, dáme na nějaký typ z auta. Mohl by tam být jako nějaký... Nechci mohli dělat nic. A tohle je pěkný, no. A jde o to, aby to sedělo, jo, protože pokud tam někdo bude, jako já třeba v mikině a s kapucou, tak pak vedle mě nemůže být Káťa tady poslouchat. No co, povídej. Když tam bude... A nebo tam půjdu v košili a s kšiltovkou, víš co, jako no, pak tam to by bylo lepší. No, můžeš to schovat po kšiltovku a bude to perfektní. No. To zabereš kšiltovku takhle a je to. No. A budou si koukat vlasy. No, tak to zapomeň. No a proč, jako? Teda vlastně počkej, to ne. A když si představit, tam stojíš právě s tou rukou, kšiltovkou nahoře. Prostě jak máš takovou tu ruku. Je frajerka, že ne, nazdá. Že... To se mi moc líbilo. Jo, to je video! Ježiš, Silvo! To se pustíme, ne? Ještě bych se mohla natočit sebe. Já furt se prostím tady. Jsi to jako neblejská nebo něco? Já jsem ne, kameraman, inkognito. Že pokud máš třeba Honzu s taškou, jo? Já to chápu právě, já s tím souhlasím. Tak děláš prostě Káťu s kšiltovkou. Já s tím souhlasím. Martine, s čím budeš ty? Já budu se svojí bundou. Jo, tak já si mám mikinu a to já umím. A Martin nebude jako diskriminovaná, že ne, muž. No, to je pravda. No, to má to jako na výběr. No, ale jak to jako tvář? Já chci, aby si byl to se sukní. Se sukní? A no, jenom... Zástěrou. Ale já jako si myslím, že mám právě ten hořešek není moc hezký, takže já si myslím, že by bylo dobrý, kdybych si to jako zakryl. Tak uděláme zástěru. Ježišmarja. Za šátek. Navíc mi tady začínají prej to vypadávat jako... Takže jestli budeš chodit detailně, tak má detaily jako neuspěl. Ne, já si myslím, že ta kapuca může právě jako třeba někoho přilákat. Chceš kolečko, viď? Spousta jich dneska jako... No a právě skrťánku, kapucu plus zástěr. No to je blbý. Proč? To je moc. To ne, to bych taky nemíchal. Připlácený. No. Tak jenom kapucu. A tak teď můžeme zase nafotit celou už, ne? Jo. Martině, ty tady to máš jak spíš nebo ne? Asi ne, ne. No, spím. To znamená, tě můžeme fotit jako poslední. Nezvy. No, jo, takže teďka silu. A ty co? Mně napadlo něco na večer potom.